Je tu se mnou můj dnešní host, a to Michaela Grébrová, a bavíme se o týdni na podporu podnikání. Mě by zajímalo, kde se vlastně ten festival koná a kdo všechno ho pořádá, nebo jak to je? Je to, ten týden se pořádá vlastně v celé České republice, konají se ty akce jak v Praze, v Brně, v Ostravě, v Chrudimi, v Teplicích, v Českých Budějovicích. Takže si na své přijdou i mimo Praští. Určitě, týká se to naprosto všech. A pořádá tento týden na podporu podnikání v Čechách European Leadership and Academic Institute, zkráceně ELI, aby se to lépe vyslovovalo, který loni přišel na to, že vlastně tato akce se koná po celém světě, kromě České republiky. A nám to přišlo velká škoda, protože letos už je to ve 150 zemích celého světa, takže jsme se k ním přidali a začali jsme tuto akci pořádat. Aha, tak to je super. No a doháníme teda už svět, co se týče počtu těch různých aktivit, nebo ještě máme co dohánět? No, doháníme. Letos máme třeba kolem 80 akcí, které se konají během tohoto týdne, což je super, protože v loňském roce jsme jich měli 36 v tom prvním ročníku, takže jsme velmi rádi. Takže to je velký pokrok, že se nám to podařilo takhle nahodit, ale třeba v Británii těch událostí mají kolem 2000, takže máme kam mířit a heslem Ela je Let's aim higher, takže víme, že na příští rok budeme mířit opravdu výš a výš. Tak to je super. A teďkon už si poslechneme Fatboy Slim a Right Here, Right Now.